Takže ty lidi, já jsem Pauli, to je další gameplay z Very Hard Software on 4 a my pokračujeme v našem hraní a doufám, že tentokrát se už dostaneme blíž k nějaké akci, protože poslední víceméně první dva díly se nic moc nedělo, všechno se chystá teprve, všechno se připravuje a my postupem času se všechno začne měnit a konečně začne, nemůžeme říct něco zábavného, ale v rámci hry, dejme tomu. Takže pojďme dál pokračovat, vypadá to, že konečně máme 24 divizí, tudíž budu moci některé poslat někam trošku jinam. Určitě, buď to můžu udělat takhle, a nebo bych mohl zkusit, nebo takhle, zjistíme, jestli já můžu vůbec nějaké divize trénovat tady v Africe. To by mě poměrně zajímalo. Můžu? Nemůžu, pochopitelně. Já jsem si říkal, že to nepůjde. Okej, to jsem udělal, jsem určitě udělat nechtěl. Koukám, že naštěstí to není nějaký velký problém. Takhle, paráda. To máme tohleto správně vyřešený, tudíž budu to muset potom tam ty divize přesunout manuálně. To nevadí, nemůžu tím nějak zrychlit produkci, protože nemáme dostatek vybavení. Zrychlíme construction. Co se týká vybavení, tak koukám, že stále nám chybí hodně. Týká artillerii, za stolik nám jich nechybí, tady může možná jedno ubrat. Týká tanku, tam nám chybí hromada. No, zatím to asi necháme takhle, není úplně nic, co bychom teď v současné chvíli mohli s tím udělat. Máme další výzkumný slot, to se nám bude určitě hodit. Další továrny, vůbec není špatný nápad. Si podívám, co týká těch dalších věcí, to bychom mohli získat. Já si říkám, že továrny asi budou poměrně důležitý. Máme rok 37, to znamená... Tady na tohle bych možná mohl taky získat nějaký bonusy někde určitě. Tudíž to asi zatím necháme. Podívám se něco jiného, co by se mohli v roce 37 vyzkoumat. 37... OK, pojďme se podívat třeba sem. Máme 30%. A to je 30%. Co 30% bonus, koukám. Detection. Teď mi nepřijde asi úplně extrémně důležitý. Víc surovin. Pojďme pro víc surovin. Víc surovin se nám může hodit. Jestli tak bych to řekl, to je 26 divizí. Tebe pošlu sem. Jednu divizi pošleme. Pošleme do Afriky na frontu s Itálií, protože co by bylo dobrý, tak až začne válka, tak by pravděpodobně bylo úplně ideální, kdybychom se zbavili těch všech území tady italských co nejrychleji, aby jsme mohli případně naše divize přesunout zpátky. To bych řekl, že bude dobrý nápad, pokud se nám to podaří. Tohle to by se nám mohlo takový hodit, další vylepšení ve výzkumu. Určitě asi, nebo neodolám, asi takhle to řeknu. Tohle asi neodolám. 37. Protitankové zbraně. Uvidíme. Možná trošičku... 220 dnů je poměrně hodně. 220 dnů je poměrně hodně. Vylepšený taktický bombardéry. Proč ne? Nějaký taktický bombardéry totiž máme. Takže bychom je mohli trošičku vylepšit. Máme poměrně hodně bodů, co se týká zkušeností, co se týká lodí. Máme nepoměrně hodně zkušeností, co se týká armády. Tyhle ty všechny body potom, nebo zkušenosti, využijeme potom, až se bude schylovat k válce. Co se týká Německa, tak zatím se nechystají nic zvláštního dělat. Zatím si vylepšujou armádu, což je asi zatím v pořádku. Vypadá to, že no, pravděpodobně tentokrát Franco přece jenom nevyhraje. OK, hromada věcí se stala. Hromada věcí se stala, koukám, že většina toho se stala v Číně. Pokud se nepletu, ovšem zatím, a zatím v Číně ještě se nic zajímavého neděje, ovšem to brzo také přijde. Uvidíme, která Čína tentokrát, nebo v této historii, nebo v této alternativní historii vyhraje. Tady máme divizi, která není assigned. Zajímavé, já bych řekl, že tady jsou všechny naše divize
přiřazeny někde. Máme dvě divize tady a jednu divizi tady. No tady dvě tady, to budeme všechno v pořádku. Všechno v pořádku. Jen tak dál. 83 továren. Stavíme další, a protože už možná budeme s továrnama docela spokojeni. Mohli bychom... Víte, 1400, trošku víc. Já bych řekl, že asi nějaký továrny armádní by se nám mohly hodit, protože nejsme na tom úplně ideálně, co se týká produkce zbraní a dalších věcí. Bychom asi mohli trošku zrychlit tu produkci, aby řekl, hlavně zbraně. Asi i nějaký tyhle ty letadla budeme potřebovat. Protiletadlový zbraně zatím asi nepotřebujeme nutně, mám jenom lehký tanky a to tím asi taky necháme na pokoji. Okay. Jen tak dál. Máme něco dalšího? Nemáme. Dobře. Tady máme další továrny, to znamená, že budeme dělat víc zbraní. Možná bychom se mohli podívat teď trošku sem, tady se mi líbí tenhle ten další výzkum. Také by se mohli tím směrem. Což asi budeme potřebovat udělat tohleto. Nějaké zkušenosti, pravděpodobně se dostaneme se k dalšímu zrychlení našeho výzkumu. OK. Zrychlení našeho výzkumu, který už máme 5 slotů, probíhá poměrně rychle. Máme potom taky, koukám, zrychlení výzkumu, co se týká našich dalších území. Takže to je všechno v pořádku, mám 25 divizí. Přemýšlím, kolik mám teda jednotek tady. Mám 4 divize, tady mám poměrně hodně divizí. Zatím to asi bude stačit, zatím to tak asi necháme. A zbytek si budeme nechávat tady. Okay, tohleto, nevím už co bylo, jak nám to dávalo bonus. OK, tady se nám opět trošku situace mění. Když se padla Zaragoza, ovšem, tady na jihu opět trošku ztrácejí. Uvidím, jak to dopadne, to musím říct, že je velmi... Velmi zajímavé, opravdu nečekal jsem, že to bude až takhle zajímavé, tady tahle ta občanská válka. Uvidíme, bych řekl, tady taky asi není potřeba úplně dávat další divizi, jedna divize na Gibraltar nám bude stačit. A i kdybychom o Gibraltar přišli, tak to nebude podle mě až taková ztráta. Pravděpodobně bychom byli schopni to přežít. Co se týká této produkce, stále ještě děláme nějaké civilní továrny. Stále není to špatné. Nic moc se zatím neděje. OK. Co to máme? Japonsko zaútočilo na Čínu. Zrovna jsem říkal, že se ve světě nic moc neděje. Takže že tohle to nám tak trošku mění situaci. Máme rok 37, těžký tank zatím asi stavět nebudeme. Řekl bych. Něco, co by se mohlo hodit. Detection. Já bych řekl, že můžeme jít tím směrem, mohli bychom... OK, 23 dnů. Budeme třeba víc bombardérů určitě. Asi tak, možná ne až tolik. Tolik bych řekl, asi stačit. Jsem říkal, zrovna Japonsko vyhlásilo válku na Čínu. Uvidíme, jak toho to dopadne. Pravděpodobně by asi Japonci neměli mít nějaký větší problém s tím Čínu porazit, ovšem uvidíme. Člověk nikdy neví. Vidíme, jak tohle to skončí. Taky jsem tady zapomněl, máme tady Hongkong, zatím ještě držíme. Teď uvidíme, pokud Japonci porazí Čínu, tak pravděpodobně se nám asi Hongkong podaří udržet s jednou divizí, ale uvidíme, to všechno je zatím ve hvězdách. Nemáme sebečí ušení, jak se tahle ta válka zatím bude vyvíjet, nebo jak se jakákoliv válka zatím bude vyvíjet, uvidíme. Okay, vypadá to, že zbraně konečně bude mít celkem přijatelný počet. Takže jen tak dál, já bych řekl, že asi potom budeme muset postavit nějakou rafinérii někde. Pár jich asi postavíme. Dejme tomu, takhle 3. To by asi mohlo stačit. Protiletadlovou infrastrukturu pravděpodobně budeme třeba taky časem postavit. Máme na tím rok 37. Víte vy co? Nevím. Přemýšlím, jestli máme...
Problém, že nemáme žádný palivo. Není to problém teď, ale bude to problém v budoucnu. To je jenom jak začne válka, nemáme žádný palivo, jsme v pytli. Tudíž s tím bychom asi něco mohli udělat. Já bych řekl, tady tyhle ty divize, které tady máme, bych je měl asi trošičku změnit. Já tohle to nemám úplně rád, že máme tyhle ty divize jenom jako koloniální. To znamená, že nefungují na svůj plný výkon, nebo jsou horší než normální divize, což není úplně ideální. A jak jsem říkal, já bych velmi rád v Africe vyhrál poměrně rychle. Tady to asi můžeme nechat, tady asi taky. Tuhle tu divizi bych si pravděpodobně taky změnil a to by asi mohlo stačit. Zbytek, jestli máme nějaký další koloniální divize, tak asi můžeme nechat tak, jak jsou. Tak paráda, máme víc surovin. Máme stále rok 37. Možná bychom mohli si tady vyzkoumat nějakou pomocnou divizi. Já mám třeba tohoto docela rád. Polní nemocnici, protože to nám pomáhá trošku rychleji se ozotavit z boje, ztratíme trošku méně lidí, to je podle mě vždycky dobrý nápad. Tohleto jsou víceméně pevnosti, tohleto je ovšem výzkum, zrychlení výzkumu. Podle mě nikdy není úplně špatný nápad, když to uděláme na těch 27 divizí, dobře, začínáme se pomalečku dostávat do přijatelných čísel, stále ztrácíme hromadu zbraní, ovšem docela rychle děláme nějaké další divize. Co se týká, kdybychom ještě nějaký motorizovaný divize. Já si říkám, že asi nemáme to, co potřebujeme pro jejich produkci. Můžu to povídat, paráda. Ovšem můžeme začít produkovat, podle mě. Tady máme motorizovaný. Divize, tohle to mělo nějak fungovat, že to můžu přesouvat. Očividně to tak nefunguje. Což je zajímavý, tak udělám to takhle. Nevadí. Tohle to nějak musí fungovat. Že můžu to vzít a přesunout výš. Ok, očividně ne. Vím, že to funguje, ale nemůžu očividně přijít na to. Jak? Chytrý. Jsem tady, na to nahoře. Paráda. Takže zatím neprodukujeme žádný. Asi bychom měli nějaký produkovat. Ok, časem dostaneme spoustu political power. To se nám bude hodit. Tak tady máme dvě další divize. Ok, očividně ty divize jsme dostali od, nebo nedostali, ale to k nám přiřezali. Fajn. To jsme vyřešili tohleto. Mám tady 28 divizí, já se můžem se podívat na, moment, já mám tady pár dalších možností. Můžem cenzurovat pres. Nevím, proč bychom to dělali, ale můžem získat dalšího rádce. Co pak by se nám z tohle mohlo hodit? Další power gain. Teoreticky, proč ne? Můžeme zkontrolovat, jak jsou na tom Němci. Mají 21 až 67 divizí, mají 25, 31 továren, 22. Protože mají trošku víc továren, my máme možná víc divizí, možná taky ne. Uvidíme, myslím, že asi nemůžu vidět, kolik mají paliva nebo něco takového. Asi ne. Mají až 2000 letadel, máme méně letadel, mají až 240 lodí, máme určitě víc lodí. Výborně. Máme nové bombardéry a další výzkum. Stále ještě rok 37. Tudíž tohle by řešit asi nebudeme potřebovat. Možná další opět víc materiálu by se nám mohlo hodit. Neříkám, že úplně teď, ale určitě v budoucnu. Myslím, že už začínáme konečně stavět továrny, armádní továrny. To budeme 100% potřebovat. Ještě dokončíme další dvě civilní. Poté bychom také možná mohli změnit, máme volunteer only, máme civilní kolonii, možná bychom mohli už, nejme si, už nám to dovolí. Tady jsou nějaké požadavky na to, musíme 15% war support, máme zatím 13%. Není zatím dostačující. A také hlavně ve světě zatím neděje tolik věcí, že by to bylo nějak extrémně důležité, protože Japonsku se
celkem daří. Kdyby tady ovšem nepronikly tury, tak bych řekl, že se nad tím moc nedaří, protože čeká bych trošku větší postup a tím se Čína docela dobře brání. Ovšem tady tohleto pravděpodobně může být velký problém pro Čínu. Jestli jim to nepodaří tohleto invazi zastavit, tak to může být pro Čínu konec. Případně uvidíme, jak tohleto dopadne. A zároveň se týká Španělska, mě celkem zajímá, jak se jim daří. Frankovi se moc nedaří. Asi takhle bych to řekl. Frankovi se moc nedaří. Uvidíme, jak tohleto dopadne. Málo, zatím jsme 40 zkušeností. Uvidíme, jestli získáme nějaké další. Určitě bych to uvítal. Můžeme tím poměrně vylepšit nějaké lodě. To určitě můžeme. Všem se týká armády, zatím nemáme moc zkušeností, za co jí vylepšit. 329 dnů. Dobře. Té doktriny určitě potřebujeme to takové celkové vylepšení naší armády. Co nám bude hodit. Tohleto. Co pak nám to dá? OK. A nebo tohleto. Building slot. A to je East Asia. To je Singapur. Já bych možná něco radši trošku blíž domů. Co vy na to? Tady už to není za stolik, co bych teď uvítal. Možná někde tady. Get a motion of no confidence. Nevypadá to, že by mi to nějak řekl, co to udělá. Dobře. Co z tohohle teď provedeme? Přemýšlím. OK, pojďme si zlepšit vztahy s našimi všemi územími, s Kanadou a tak dále. To se nám teď bude určitě hodit, protože tady je taková mechanika určitě, že je tady možnost, že by naše tyhle ty území se mohly stát samostatnými, což bychom úplně asi nechtěli, což by nebylo úplně ideální. Takže asi by to bylo dobré, aby to takhle zůstalo, protože náš celkový finální cíl bude všechno sjednotit. Bych tak řekl, že bude asi celkem přijatelný nápad. Fajn. Máme další úsledková doktrína, se týká letectva, výborně. Grand support, fajn, máme 10% slevu, nebo discount, nebo k tomu chceme říkat. Vypadá to, že konečně máme dostatek zbraní. Máme dostatek zbraní, výborně. Když můžeme trošku omezit jejich produkci, aby jsme trošku zrychlili produkci našich tanků. Myslím, že to není dostatek, ale myslím, že jak děláme další továrny, tak to dostatek nakonec bude. Máme jenom 55 tisíc. To bychom měli časem asi zvednout, tohoto číslo. Není určitě dostatek. Určitě není dostatek. Budeme muset určitě něco udělat. No. Co se týká tohle, tak ty máme rozhodně vedeme. Mě zajímá, kdy tohoto dostaneme. OK. Vypadá to, že... No každopádně někdy dostaneme hodně. Political power pravděpodobně, až Nizozemci přestanou, jestli přestanou nás podporovat, nebo přestanou odpovídat pozitivně na tuhletu, na tenhle náš požadavek. Dobře. Máme dokonce i 25 zkušeností letectva, to jsme pravděpodobně z něčeho dostali. Unassigned Division. OK, máme další divizi, kterou jsme dostali tady, tak já tě sem tak přiřadím. Tady v podstatě v Singapuru máme poměrně hodně divizí. Řekl bych, že to asi nebude úplně extrémně nutné, aby jsme měli těch divizí tady tolik. Tak tím přemýšlím, možná bychom teoreticky mohli takhle dvě divize vzít a dát je takhle sem. Mně přijde jako docela dobrý nápad, protože v Africe budeme asi těch divizí potřebovat trošičku víc. No, uvidíme. To vůbec nevypadá špatně, co týká počtu. Je to poměrně hodně. Jugoslávie bych chtěla naše letadla. Fajn. Proč ne? Dáme Jugoslávcům nějaký naše letadla. Dáme jim nějaký naše letadla. Já, co tady vyskoumáme, tak bude... mám tady nějaké další možnosti.
Co pak tady máme? Ok, míně našich továren se bude zabývat výrobou věcí pro naši civilní obyvatelstvo, to se nám bude hodit. Máme rok 38, to znamená, že můžeme zrychlit náš výzkum. Výborně. Ale to bude pro všechno. Já vám děkuji, že jste kucám video, líbo, dejte určitě like, budu mě tím potěšit, ať mi se příště, takže zatím.